lidi, já jsem Vanessa, tohle je moje první video. Dneska bych vám chtěla ukázat super akvap. Dneska v něm zkusím se sjet všechny tobogány. Nevím, jestli to dám, ale zkusím to. Pokud se vám video bude líbit, budu moc ráda za like a odběr, ale není čas ztrácet čas a jdeme rovnou do akvaparku. Jako první se musím samozřejmě jít do obchodu s merchem a třeba si tam koupit nějaké plavky, pokud budu prodávat. Koukám, ale plavky tady neprodávají. Tady jsou plavky, tak si vezmu ty holčiční. Takhle na mě vypadají moc hezky a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Já už jsem si předtím koupila stupenku, takže já jdu rovnou tady. Takže jako první jdu samozřejmě sem na tento tobogán a jdu si pro kruh. Když kruh mám, doufám, no asi bude nahoře, když jsem na ně klikla, tak bude výtahem nahoře. Takže který mám si jako první? Nevím. Ale asi líp vypadá ten oranžový. Tak já jedu. Uííí! Hustý, to je hustý. Wow, trošku jsem se ztratila. A jsem dole. Tak já hned vyskočím. A jdeme na ten černej. Tak, už jsem nahoře. A já si jdu sednout tentokrát dopředu. Kliknu a jedeme. To je rychlost. Wow. Zase jsme dojeli a tentokrát jdeme na jiný tobogány. Tyhle byly moc zábavný, ale možná se najdou i lepší. Tak a my jdeme na ně, na ty lepší. Rozhodl jsem si, že teda pojedu teďka chviličku na suché atrakce, ale myslím si, že ty budou taky velice zábavný. Jako první půjdeme teda na tu atrakci a nevím, kam si sednu. Možná si sednu spíš sem. A tak nevadí. Tak na ty suché atrakce asi nepůjdu. Teď jsem si všiml, že na té věži jsou i výš nějaké skluzavky, tak já tam jdu zkusit být. No jo, je tady žebřík. Tak já pojedu tuhle. Tak jo. Jedu. Tak to byla fakticky rychlost. Teď vyjdeme rychle na ten výš. Na ten jako, víte, to mi pojďme. A sama pojedeme ten druhý. Těším se, jo, jupi. Tak
A jdu, ten jsem se pořádně rozběhla, takže mi to jede mnohem rychleji. Krásně to jede. A jupi, jsem tu. Teď asi půjdu na tu right slice. No, angličtina mi možná jde trošičku líp než čeština, protože česky ještě úplně mluvit neumím. Tak, no, takhle vypadám krásně. Click Island. Ta byla hodně rychlá, jsem z toho nazvala. Myslím si, že všechny ty středobagány jsou tak nějaké. Takže tenhle jeden nám asi bude stačit. Tak, já jdu zkusit teda ten obchůdek. A jdu si tam něco vybrat. Tak. Jo, nemám ani na jedno, ale zkusíme si našetřit na ten rice bowl. Dobře. Tak rovnou můžeme jít na tenhle zelený tobogán správnou cestou, že jo? Tak. Jedím a jem. Ty jsi zdraví, jízdy jsou teda hajajový. Teďka, vždycky jsem se koukala na ten wild wolf. Tak já ho jdu otestovat. No, nevím, co to má být, ale jdeme na divokou řeku. Tam se hačnem a plujem. Možná bych šla do toho prvního. A jedem. Už tady vidíme další peníze, a už máme 11. Zbývá jenom 9 a budeme mít na tom. Tak, už se jde další kolečko, tak já vystoupím a vidíme rovnou další coin. Tak jo. Tak já jsem ho vzala. A můžeme rovnou tenhle žebřík na tyhle skluzavky. Jako první jdem růžovou. A pokud mi mamka dovolí natáčet z reálného života, tak něco natočíme z reálného života. Teď běžím jako o život sem, protože no, tam nemůžu. Jsem trošku z toho smutná. No nic. No. Teď půjdeme do Pirate Island. To je spíš asi brozdaliště pro děti. No, jako jsem já. No, jo. Není tu hluboký bazének, což mě vyhovuje, protože já neumím moc plavat, abych se přiznala. Teď půjdeme na slides. Slides.
Teďka potom půjdeme na tady tuhle divnotu, nebo co to je. Hop. Jo, získá jsem ho. To je zábava. A už je konec. Teď jsem zjistila cestu k těm skluzavkám. Takže si myslím si, že na to můžeme rovnou podívat. To takový ovíčko, který mě nejdou. Spadla jsem. No nic. Sedla jsem se a pokračovali jsme dál. Tak. Všechny časy budou stejné, tak já půjdu na tohle. To byla zábava. Už jsem 2 coiny a vidím oba 2. A předtím, než si budeme koupit oběd bych si koupila, možná až půjdeme pryč. Tady je další blok dálka, OK. Tak, jako první půjdeme sem. Trošku se bojím, ale zkusím to. Už máme rozhodně na toho jídlo a půjdu teda tam. Přečteme si ještě pravidla. Dobře. Tak, klik a jdem. To je hororový. Co bylo ale hororový. Dobře. Teď budeme na to opičí dváhu. Teď jsem zahlídla obchůdky, takže si jako budeme podívat na obchůdku. Do toy shopu. Tak asi je tam velká fronta. Tak tam bylo něco jiného, tady je hot dog. A já chci tam to nějaký to bidegaga bla bla bla. Bidegaga bla bla bla. Tak vtipné. Tak nic. Naschle. Ještě tady je ice cream. Tak nic. Nic. Teďka jdeme na to opičí dráhu. Pečáp. Co by mi bylo se fakt kokotovat peta. Nic. A jdeme. Jsem tu. Teďka to těší. Spadla jsem. Škoda, že pod tím není voda. No nevadí. Dále. Jdeme na tu modrou. Myslím si, že ta žlutá. Nebo... Teď jsem spadla do vody. Myslím si, že tu modrou, tu růžovou jsou podle mě úplně stejný. A no, já teda běžím na ty skluzavky. Teď jsem našla Winter World. A tam se budeme podívat. Dobře. Myslím si, že ty skluzavky, co nám tady zbývají, nemůžou být tak zajímavé. Když byste to někdy chtěli zahrát, tak ať máte něco na překvapení. Takže my se jdeme podívat do toho Winter World. A jo, tam to. Teďka. A může mi někdo vysvětlit v komentářích, můžete, proč jsou v zimním světě skluzavky? Proč? Dobře. Takže
Získáme 2 coiny i touhle skluzavkou. Doufám, že to je spirála, pokud nevíte. Tak, to zkusíme. Jeden už máme, 2 jeden a můžeme si koupit něco dobrýho. Mňam. Klikneme. Dobře, to nám to... Asi teďka někdo jede. Asi nejede, nebo někdo se mnou pojede. Tak, jdem. To je hodně jsme. Proč jdeme pozadu? Tak, zbytek cesty pojedeme pozadu. Oslavujeme to. Dobrý, už se to otočilo. Spirála. Tak spirálu pojedeme. Tak zase pozadu. Tak jo, to byla hodně hustá skluzavka. A doufám, že jste si ji užili se mnou. Ještě půjdu sem. A to si myslím, že bude poslední atrakce. Pak se půjdeme napapat a dobrý, to bylo hodně rychlý. Takže tohle byla poslední atrakce a já si jdu ještě pro coin, tady ten, a jdu si koupit nějaký občerstvení. Jo, vyvaže mě to, jupí. Hustý. Takže já sednu, kliknu a jdu. To je hezký. Tak jo, já si myslím, že takhle, když to se mi zaseklo, takže se můžeme rozloučit. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a odběr, byla bych za to moc ráda. Jestli tohle je moje první video, můžete mi do komentářů psát nápady na různá videa. A děkuji moc za zhlédnutí.